Zrušte rodinu, tak zní název semináře, který se konal v Praze u příležitosti křtu knihy se stejným názvem. Rozruch zejména na sociálních sítích vyvolal fakt, že kontroverzní akce získala podporu z veřejných peněz, třeba od ministerstva kultury. Vláda se přitom ve svém programovém prohlášení naopak hlásí k podpoře rodiny. Třeba poslanec Patrik Nacher chce kvůli tomu ve sněmovně interpelovat ministra kultury Martina Baxu. Za těmito dveřmi probíhá akce s poněkud netradičním názvem. Nukleární rodina je jádrem nespravedlnosti a nerovnosti a je třeba ji zrušit. Tohle je spíš takový jakoby feministický manifest. Najít způsoby, jak se osvobodit z toho, co na té rodinné situaci, konstelaci vlastně je svazující. Kdo vám nařizuje, co musíte nebo nemusíte dělat doma? No tak mě osobně to jako doufám nikdo nenařizuje. Jak česká vláda, tak Evropská unie se hlásí naopak k podpoře rodin. Přesto jsou mezi sponzory prostoru, kde akce proběhla, Ministerstvo kultury, hlavní město Praha, městská část Praha 10 a také Evropská unie skrze Národní plán obnovy a program Next Generation EU. Jeho cílem má přitom být podpora ekonomiky. Jak se tady peníze ocitly u radikálních feministek a proč ministerstvo kultury podpořilo vznik knihy částkou 160 tisíc korun a navíc v rámci podpory výtvarného umění? Účelem poskytnuté dotace je rozšíření teoretického zázemí pro reflexi současného umění. Financování protirodinné knihy vyvolalo ostrý nesouhlas nejen na sociálních sítích, ale také mezi opozičními politiky. No jo, na voloviny se peníze ze státního vždycky najdou. Zrušte ministerstvo kultury. Jsem byl v šoku, že kniha tohoto typu, že vůbec dostává nějakou dotaci. To, že to ještě v nějakém dotačním titulu, s kterým to příliš nesouvisí, je taková ta třešnička na dortu. Ministr kultury se ale brání. Já s obsahem té knihy rozhodně nesouhlasím. Zrušení rodiny, tak jak je tam popisováno, je věc, která je úplně jako z jiného vesmíru pro mě. Na straně druhé bylo to doporučení grantové komise ministerstva. Eliška Fajmanová, CNN Prima News.